Zdravíčko, u mikrofonu Petroslav a to znamená jediné, mám tady pro vás další nášup novinek ze světa technologií. Dneska nás čeká nový telefon od Realme s rekordním 240W rychlonabíjením nebo třeba průhledná sluchátka Nothing Ear 2. Ze všeho nejdřív se však mrkneme na první tablet od OnePlus. OnePlus má za sebou skvělý týden. Představil nové telefony z 11. řady, vlastní klávesnici a True Wireless sluchátka. Na to všechno jsme se ostatně mrkli již v minulých dílech. Kromě toho však ale došlo i na jednu úplnou novinku, a to na vůbec první vlastní tablet OnePlus Pad. Jeho největším tahákem je více než 11,5-palcový 144Hz LCD display s rozlišením 2800x2000 pixelů a nezvyklým poměrem stran 7:5. Panel se pochlubí maximálním jasem 500 nitů a kontrastním poměrem 1400:1. V jeho čele najdeme 8-megapixelovou selfie kamerku. Na hliníkových zádech se pak nachází 13-megapixelový primární foťák, který svým zarovnáním na střed propůjčuje tabletu jedinečný vzhled. O výkon se stará chipset Dimensity 9000 a až 12GB operační paměť. Interní úložiště je ale jen 128GB. Baterie se vyšplhala na 9510 mAh a podporuje 67W rychlonabíjení. Příslušný adaptér je součástí balení. Samozřejmostí je 13-kový Android s vlastní nadstavbou Oxygen OS upravenou pro tablety, nechybí 4 stereo repráky, Bluetooth 5.3 a Wi-Fi 6. Verze prosím se prodávat nebude. Za to ale do prodeje míří doprovodné přísluško jako magnetická klávesnice nebo stylus OnePlus Stylo. Cenu tabletu zatím neznáme, ovšem už nyní se ví, že zařízení bude dostupné v Evropě, Indii a Severní Americe. Předobjednávky by měly odstartovat někdy v dubnu. Společnost Nothing chystá na letošní rok novou generaci svých průhledných sluchátek Ear One, tedy v tomto případě již Ear 2. Alespoň na základě posledních uniklých renderů budou vypadat takřka totožně. Jedinou viditelnou změnou je jiná pozice mikrofonu, který má na starosti potlačení hluku. Jinak co se týče tvaru, barvy i provedení, vše by mělo zůstat při starém. Ono také, proč měnit něco, co na první dobrou fungovalo tak skvěle. Sluchátka se kromě populárního ANCčka s možností personalizace dále pochlubí i delší výdrží na baterii, připojením ke dvěma zařízením naráz a také pokročilým ekvalizérem, ve kterém si člověk bude moci nastavit audio přesně podle sebe a nebude tedy odkázán na několik málo přednastavených profilů. Na více informací a parametrů si budeme muset počkat. Sluchátka by měla být představena někdy v polovině tohoto roku. Značka Realme představila novou generaci své herní bestie, konkrétně je to model GT Neo 5. Ten už tradičně láká na skvělý poměr ceny a výkonu, na rekordní rychlonabíjení a nově také na poměrně originální design, jemuž vévodí podsvícený LED obdélníček na fotomodulu. Stroj se bude prodávat ve dvou variantách. Jedna nabídne 5000 baterii s podporou 150W rychlonabíjení. Pokud by vám to ale bylo málo, k dispozici bude ještě zběsilejší verze, a to rovnou s 240W, což je vůbec nejrychlejší nabíjení, které dnes z telefonu najdeme. Tato varianta stroje má kapacitu baterie 4600 mAh. Jen tak pro představu, s takto rychlým nabíjením doplníte 20% šťávy již za 80 sekund, 50% již za 5 minut a 100% po 10 minut. Životnosti baterie to asi nepřidá, nicméně čísla jsou to opravdu šílená. Příslušné adaptéry najdeme v baleních u obou variant telefonu. Kromě odlišných vlastností baterie jsou obě verze stroje prakticky identické. Oba se tak pochlubí 144Hz AMOLEDem o velikosti 6,74 palců, podporou HDR10+, maximálním jasem 1400 nitů a integrovanou čtečkou otisků prstů. V útrobách obou strojů najdeme 8 jádro Snapdragon 8 Plus Gen 1. To doplní až 16GB ramka. Chipset je sice loňský, nicméně stále výkonný až a spolu se 144Hz panelem
1500 Hz odezvou na dotyk a pokročilým chlazením, je více než zjevné, že tento stroj je zaměřen především na hráče. Trojitý primární foťák s hlavním 50-megapixelovým objektivem tedy zde hraje spíše vedlejší roli. Možná právě proto je zde onen podsvícený obdélníček, který nejenže skvěle vypadá, ale zároveň může posloužit i jako přísvit při pořizování snímků ve zhoršených světelných podmínkách. Povedenou výbavičku završuje Bluetooth 5.3, stereo repráky a aktuální 13-kový Android s vlastní nadstavbou Realme UI 4.0. Nechybí NFCčko a dokonce došlo i na infraport. Tahle bestie od Realme se nejprve bude prodávat v Číně. Do Evropy dorazí až ve druhé vlně. Cenově se začíná již na nějakých 10 tisících korunách bez DPH, což po přepočtu dělá 420 euro. A to je vzhledem k některým parametrům skoro zadarmo. Značka Amazfit již zanedlouho chystá představit své první letošní hodinky. A to rovnou úplnou novinku v podobě smartwatchů GTR Mini. Hodinky mají vsadit na kompaktní provedení s ocelovým pouzdrem a kruhovým dotykovým AMOLED displejem o velikosti 1,28 palců, který v ovládání doplní boční tlačítko. GTR Mini budou mít integrovanou GPSku, nabídnou monitoring okysličení krve, nepřetržité měření tepu a podporu pro více než 120 sportovních aktivit. Baterie by měla mít kapacitu 500 mAh. Nebude chybět Bluetooth 5.1 a kompatibilita jak s Androidy, tak i s iOS. Hodinky poběží na operačním systému ZEP OS a prodávat se budou v černé, modré a růžové barvě. Jejich představení by mělo proběhnout v následujících týdnech. A nakonec jedna novinka pro příznivce značky Xiaomi. Čínský obr oznámil, že již koncem února vypustí do světa, tedy i k nám do Evropy, nedávno představenou 13-kovou řadu svých telefonů. Těšit se můžeme na dva již známé modely, 13 a 13 Pro, stejně tak jako na úplnou novinku 13 Lite. Právě lightkový model nedávno unikl na prvních snímcích, které ukazují dobře známý design, velký fotomodul pro tři fotoaparáty s hlavním 50-megapixelovým objektivem, stejně tak jako mírně zahnutý displej s tiktakovým průstřelem pro dvě selfie kamerky. Panel bude podle všeho 120 Hz AMOLED. Srdcem zařízení by měl být Snapdragon 7 Gen 1. Půjde tedy o vyšší střední třídu. Základní 13 a 13 Pro byly představeny v Číně již koncem minulého roku. Dvojice telefonů sází na vyšší výkon, o který se stará Snapdragon 8 Gen 2, na sklokové provedení se zarovnanými hranami a la iPhone a taktéž na pořádné rychlonabíjení 67 potažmo 120 W v závislosti na typu modelu. Ani zde nechybí 120 Hz AMOLED displeje a trojité fotoaparáty s hlavním 50-megapixelovým objektivem. Základní a pročkový model zaútočí na protějšky z táboru Samsung Galaxy S23, lightkový model bude spíše takový ten černý kůň v kategorii cena-výkon okolo 10 až 12 tisíc. Trojice 13-kových modelů od Xiaomi by si měla odbít svou evropskou premiéru už 26. února na barcelonském veletrhu MWC.